Hej, takže čaute lidi, já jsem Vašek.cz a vás vítám u mého nového videa. Dneska je to ze hry Block Strike, kterou mám fakt rád, je to moje oblíbená hra. Fakt je úplně suprová. A já myslím, že na to můžeme jít a nebudu to zdržovat. Takže dáme play game, dáme servery a tady si můžeme vybrat. Tak my si dáme asi Zombie Survival a dáme si nějaký, kde bude třeba 11, ano tady, ne, ne, to asi budou všechno, ne, tady je 11, ty prďo. 8 z 10. Tak se připojíme. To vypadá na dobrou mapu. To jsme zombíci. No. Musíme je najít. Tak my se koukneme sem. To asi nedáme. Ne. Škoda. Jak se tam bože dostal? Ty si čekat. Tady to končí. By mě zajímalo, jak se může dostat tady na to. Že prostě tam se nemůže dostat. Aha! Tak. Zkusíme toto. Tak, zkusíme to. Ne. Interaction. Ty brďo. By mě zajímalo, kde je, kam se mohl jen tak dostat. No lidi, jako někde ho to nevidím. Že by tady? Oh shit. To já už jsem asi prošel celou tu mapu a pořád nic, no. Tak to asi je... Sem. Snažím se. Nejde mi to. Tak naposledy. A nejde nám to. Ale tady jsem nešel. Nebo šel. Tady. Se mi normálně zdalo, že to někdo byl. Asi nikdo to není, tak kašlem na to, jdeme na jiný server. Block Strike server a blbá reklama, jak já je nesnáším. Máme se zvuky. Jinak omlouvám se za to, jestli se to fakt bude sekat nebo tak něco, ale moc mi to nejde, no. Jinak hodně děkuju za 6 odběratelů a za 35, myslím, zhlédnutí. Je to fakt suprový, moc se mi to líbí. Děkuju za 6 lajků, možná už jich je tam i víc. Nebudeme blbost. Dáme se asi znova ten zombie survival a jdeme někam na třeba sem. Fakt děkuju. A tuhle mapu já pořádně znám. A vím, kam se schovám. A Mícha. Bože. Pes mi štěká. Zkusím jít sem. Tady, tak.
Tak to nám vždycky dávalo potíže. Hop. Juhu. A teď dívejte, kam půjdeme, jo. To je úplně super schovka. Jdeme rychlá výměna. Tak, a jdeme tady, jo. Sem, tak. A jen zavřít. Už jsme to zavřeli. Ne. Stačí jednou ho bouchnout. Ne, to je tak blbé. Být zase zombíkem. No pak tu je ještě jedna dobrá věc. Tam, ne. To někdo? Není. Oni většinou ani chodí ještě na jedno místo. Čekat, tak. Oni chodí, ty brďo. Ty brďo. Tak jako, co to je? Uí. Hop. Hop. Ne. Jo, já vím, kam bychom mohli jít. Hop. Tak, já už to kažu. Vem sem. Hop. Jo, vyhrali jsme. Jupí. O, tohle je mapa. Jo, tady. Jo, pojď. A jdeme jinam, asi. Jdeme s něma. Já jdu s něma. On už má AKčko. Tak. On už má AKčko. Tak, ty brďo. To bych potřeboval. Aj. Oh shit. Jsme tady. Pojďte tu, hoši. Pojďte, já tu ostřílím. Mňam. Kdo má rád smaženou kukuřici tvrdou s něčím, tak napište do komentářů. Teďka ji tu mám. To je blbec. A jo, já jdu za nima. Přiznám, že já to umím nejlépe proskákat, ale teďka jsem člověk. Ne, já to říkal. No teďka jsem úplně v háji. Protože si tu ten zombík přijde. A. Už. Verča. Tak, koukneme se. Tam zkusíme střelit. Nemáme? To by bylo dobré, kdybychom měli snipu. Dostal jsem nápad, ale tam se asi jen tak nedostanu. Jdeme sem. Oh, fuck. Jestli... Jo, dobrý. Kdo když tak tady? To jsem se tě... Cože? Jo, Micha. 20. Teďka musíme hlídat. Ne. Čech. Zkusme ještě napsat. Micha. 20. No, nějaké i, já nevím.
Ne, já jsem si ho nevšiml. Tak, teďka ho dostanu. Au. Já to umím Jo, dali jsme ho. Já to umím nejlépe proskákat. Ano, pak je ještě jedno dobré místo. A to musíme fakt rychle dojít. Ano? Ne. Jo. Jo, on po mně nejde. Oni se snaží to zničit. No, už jich tam je několik. Dělej! No, tak už je u mě, no. Tak nic, no. Tak dneska si asi zahrajeme jenom za zombíky. A nevadí. Jinak fakt se omlouvám, jestli se to bude sykat, ale nevím. Hodně se omlouvám, jestli se to bude fakt vám sykat. Ale někteří si za to můžou sami, protože mají na telefony. Třeba. Dělej. A teďka už vím, kam půjdu asi. Půjdeme sem. Tady nahoru. Ne. Lago! Tam se nedostaneme. Bum. Bum. Proč já? Do pítle. Tak. Micha 20. To je ten Čech? Super. A někdo tam. Dělej. Nevadí. Kukuřice. Ale kdo pak tam byl? Je. Ano, zabili jsme ho. Tak, tady. Já jsem to věděl. Šel dolů nebo kam? Ty brďo, jo, tam je. To je hajzl. Tak jdeme. Jdeme rychle. Jsme ještě někoho najít, pardon. Za to, jak mluvím. Nikdo nikde. Oh shit, tolik?